Hezké poledne, na řadě jsou novinky ze světa sportu. Vítejte. Další dva české týmy mají za sebou vstup do pohárové Evropy. Zatímco Slovácko ve druhém předkole Evropské konferenční ligy prohrálo 0-1 na hřišti bulharského Lokomotivu Plovdiv, Plzeň si poradila s běloruským Dynamem Brest 2-1. Kvalifikant Vítko Přiva se na antukovém turnaji ve švýcarském Gštátu postaral o prvotřídní senzaci. Na okruhu ATP hrál teprve druhé utkání v kariéře a hned vyřadil světovou desítku Denise Šapovalova. V Tokiu už závodili první Češi a ještě před zahajovacím slavnostním ceremoniálem padly také tři nové olympijské rekordy. Postarali se o ně veslaři na dvojskifu a lukostřelkyně. Slavnostní zahajovací ceremoniál olympijských her je na programu zhruba za půl hodiny a českou vlajku při něm poprvé v historii ponesou dva sportovci, basketbalista Tomáš Satoranský a tenistka Petra Kvitová. Šipkařský turnaj World Match Play zná první dva semifinalisty. V duelech na 16 vítězných legů dál postoupil Polák Ratajsky a obhájce titulu Belgičan Van den Berg, který vyřadil světovou jedničku Gervina Price. Tolik polední sport na Nově, krásný zbytek dne a brzy opět na viděnou.